Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Jelikož měla Pália kladný ohlas, tak tady máme pokračování. Tak, já jsem minulý video rozdělila na dvě části, protože až když jsem dotočila, tak jsem si všimla, že to mělo hodinu a ne 20 nebo 30 minut, jak jsem tam nějak někdy zmiňovala. Tak jsem to rozdělila a dneska jdeme pokračovat. Tak, doma na nás už čeká Badru, takže si s ním popovídáme samozřejmě klasicky. A on nám teď dal na 8. slot vlastně záhonky. Tak já si záhonek dám tady k tomu jezírku, ať to nemám daleko. A teď, než na to začneme sázet, tak potřebujeme vlastně si to políčko zorat. Takže takhle pěkně, pracně zhořeme 9 políček na květinky. O rok později. Tak, máme zoráno a samozřejmě to zase musíme oznámit tadyhle Badru. No a Badru, aby jsme neměli náhodou málo práce, nás hnedka pověřil zasazením sazeníček. Takže zase vytáhnete tam s tlačítkem a kliknutím si vyberete, kam ty mrkve zasadíte. A ještě nám dal cibulky. Přehazováním toho inventáře dole těch slotů si děláte kolečkem, jo, prosím vás, kdybyste to náhodou nikdo nevěděl. Já si dám cibulky sem dolů. A teď to samozřejmě musíme i zalít, jo, takže... Já když tady ještě vidím ten jeden záhonek, tak já ho položím ještě vedle, protože... Je chci mít vedle sebe. No a protože úrodu bez vody mít nebudeme, tak samozřejmě erkem si vytáhneme konvičku. Přejdeme tady k vodě, pravým tlačítkem si ji napustíme a jdeme levým tlačítkem zalejvat. Máme tady i hnojivo, ale hnojit ještě teď nebudu, protože to stojí penízky to hnojivo. A my ještě nejsme úplně bohatí takhle na začátku. Ježiš, zalito. Tak, to máme zalito. No a vlastně k tomu, aby jsme ten úkol dokončili, to musíme i sklidit. Takže se potom vrátíme. Mezitím si tady vyzvedneme poštu. Auny nám tady dává nějaký piknikovou deku. Zatím se mrkneme na ten cooking, než nám vyroste ta plodinka. Máme vyrobit campfire, což je ohniště, takže se pojďme podívat. Potřebujeme fiber a potřebujeme kameny. Takže si vezmeme krumpáč, odsekáme tu šutry. Tak, už bychom mohli mít, jo, už máme všeho dost, takže vytvoříme ohniště. Zase ho někam položíme. Já si ho položím asi hned takhle vedle stanu. No a protože máme upíct 3 houbičky, tak takhle musíme ještě sbírat houby. To sbírání je rychlý, to jenom přijdete, kliknete F-kem a máte houbu. Tak, máme pozbírané 3 houbičky a jdeme to upíct. Nebo spíš asi jako ugrilovat, když jsou to grilované houbičky. Tak, houbičky jsou ugrilované, vyzvedneme a máme je teď sníst. Takže když se na to klikneme pravým, dáme eat, zbaštíme houbičky, doplní se nám fokus a máme splněný quest. Tak, máme teď použít 50 fokus. Fokus se používá tak, že kraftíte, jo, on se vám bude s kraftem používat sám. Takže já si tady teď, než nám vyrostou ty plodinky, aby jsme si dokončili společně ten quest, tak si vyčistím tady tu moji zahrádku, protože tu potom budeme stavět ještě domeček. Takže
začnu sekat. A můžete si všimnout, až pokácím ten stromeček, takže se tam použije ten fokus. Jo, 1 z 50. Takže tady budeme chvilku běhat, to já vám asi střihnu, ať tady nekoukáte, jak tady běhám a seču a kopu, takže to vám střihnu. Každopádně můžete si všimnout, že tím, že vlastně sečete stromečky, a nebo ještě tady ukážu, kopete kameny, tak se ten fokus používá. A vlastně díky tomu, že ten fokus se vlastně používá, tak máte 9, tak se vám v levém horním rohu zvyšuje více ta lištička, jo? Ta oranžová lišta se naplňuje rychleji, než když ten fokus nemáte. Tak, tady jsme dostali teďkon level, co se týče těžby dřeva, jste si mohli všimnout. To se nám naplnila už ta oranžová lišta, máme druhý level, takže takhle budete vlastně, když si otevřete péčko, tady máte vaše skilly a tu se vám ukazuje, jak na tom jste, jo? A když se na to ukážete, tak vám to i ukazuje, u koho ty skilly máte řešit, jo? Tady to je rybář, tady to je kuchař. A když budete chtít recepty nějaký, tak vždycky ohledně, já nevím, třeba budete chtít nějaký recept na jídlo, tak budete za retem. Když budete chtít recept, já nevím, na lepší šípy na luk, tak budete za hasianem a tak dále. No, můžete si všimnout, že už jsem to tady trošku vyčistila a teď mě napadlo, že pokud budete chtít zasadit stromy třeba potom nějaký zpět, tak ta možnost tady je, jo. Já jsem třeba si to celý vykácela a pak jsem si říkala, že to takový strašně holí a že by se mi tady ty stromečky přece jenom líbilo nějaký mít. Tak ta možnost tu je. Z některých stromečků získáváte vlastně šišky a takový malý stromečky, takže to se potom můžete zasázet po tom pozemku, jak se vám bude líbit, až budete mít třeba domeček, protože ten domeček je docela velký a budete ho potom v průběhu i různě rozšiřovat, takže je dobrý si to tu nejdřív vyčistit a potom vlastně si to zasázet až potom, co budete mít tu stavbu hotovou, aby vám to tam nepřekáželo. Zatím, než nám vyroste teda ta mrkvička, tak odevzdáme úkol Retovi. Já se vrátím domů. Domů se můžete vracet i pomocí tady toho teleportu. Je to vlastně časově omezený, jo, nějak myslím, že 20 nebo 30 minut, když to použijete. No a ještě než vlastně se nám sklidí ta mrkvička, tak se tady můžeme prohlédnout, co tu všechno máme. Tady je náš level, ten level dostáváme za všechno, jo, je to prostě sečtený počet bodů za úplně všechno. Tady jsou levely jednotlivých těch skillů, tady máte vlastně vaše nářadí, tady nahoře máte různý věcičky, tady budete mít petíka, tady bude glider, tady máte rybařící nějaký pomůcky a tak dále. Tady to je váš inventář. Ten inventář si koupíte, první stojí myslím, že 500 a další až pak 5000, mám pocit, teď si nejsem jistá. A ten inventář je hrůza, takže pokud vždycky někam půjdete, je lepší si to dávat takhle do truhličky. Já to tam přesouvám pravým klikem, protože je to prostě rychlejší. A když potom kraftíte, jo, tak si to nemusíte brát z té truhly do inventáře, ono se to bere z té truhly automaticky samo. Takže to je taková fajn věcička. Pokud máte málo místa, můžete si udělat více těch truhliček. Já už mám na tom předchozím účtě, na tom prvním účtě asi, já nevím, možná 10 truhliček, protože prostě je mi líto něco vyhazovat, něco prodávat. Já si to ještě takhle přesunu. Takže já všechno schovávám, protože už se mi stalo, že jsem prodala třeba nějakou rybu a ta ryba potom byla potřeba do questu. Takže já to všechno křečkuju a tím pádem potřebuju hodně místa. Dále tady máme teda mapu, tu teďkon si neprohlídneme, protože jsme na našem pozemku. A tady máme questíky, tady jsou už hotové questy, tady jsou aktuální questy. Tady si je můžete odpinnout, pokud... Ježiš, jsem se teď skryla.
Pokud vám to tady vpravo vadí, pokud vám to vpravo nevadí, tak si ho zase pinnete, abyste viděli tady vpravo pod tím časem, co máte dělat. Tady máte vytvořit nějakou komunitu, nějakou asi guildu nebo něco, to já nemám, ale pokud by byl třeba o to zájem a chtěli byste nějak společně hrát, tak bychom mohli založit nějakou společnou komunitu, kde bychom si nějak jako pomáhali. Tady jsou vlastně to sousedství, to přátelství, který vlastně udržujete se všema. Tady si můžete všimnout, že se všema mám ještě level 1, ale jakmile se načte tady ta fialovo-modrá, nevím, lišta, tak budeme mít level 2 a tady se u těch vždycky něco zobrazuje, jo, něco dostanete. Tak, dále tady jsou achievementy, který vlastně dostáváte za snad všechno možné, za rybaření, za pečení a nevím co všechno, zachytání. A tady jsou eventy, které ještě aktuálně nejsou, budou někdy v budoucnu. Tady jsou potom news, vaše pošta. Tady my jsme si vyzvedli tohle, toto si ještě postavíme na tom pozemku. Tady jsou emoji, který si můžete vlastně otevřít i tlačítkem T. Tady zamáváte. Jo, takhle prostě máte nějaký emoji. No a tu jsou ještě petíci, který vlastně získáte pouze pozor za zakoupení za reální prachy, jo? To není to free. Takže tady to, pokud chcete, tak si musíte nakoupit. Jeden petík vím, že je za úplně vaši první transakci. No a tady je samozřejmě premium obchod, který vlastně, jo, to, tady si můžete nakupovat oblečky. Mně osobně se strašně líbí tento fialový, ten si budu chtít koupit, pokud teda přidají možnost platby za PayPal, což úplně jako nevím, jestli to bude. A tady, když na to kliknete, tak vlastně máte ukázku, kolik co stojí. A tady to máte napsaný. Jeden petík je za vaši úplně první transakci a tři další petíci jsou za vlastně platbu, která bude od 3000 Palia Coins Wage, takže za tuto. Tak. Jinak, co se týče přesouvání věcí po pozemku, tak buď můžete háčkem se dostat do této pozice a přesouvat si to tak, že to kliknete a popřesunete si to. A nebo si zmáčknete CTRL, ukáže se vám takováhle šipka, a teď jenom chodíte, kliknete na to, jestli si to chcete přesunout takhle ručně, a nebo Gčkem si to dáte do inventáře. Takže takhle se přesouvají věcičky. Jak si můžete všimnout, tak zelenina nám tady už začíná růst a je potřeba jí opět zalejt, jo, každý den, myslím, že to tak je, myslím, že jsem zalívala vždycky, každý den. Každý ten herní den zalívám ty rostlinky, někdy jsou zalitý, někdy ne, většinou teda spíš ne, nevím, takže nevím, jestli se to dá nějak přelít, těžko říct, ale někdy se mi stane, že jsou zalitý některý a některý prostě zalívám každý den ten herní, takže teď konci je opět zalejeme. No a než nám teda ty rostlinky vyrostou, tak si uděláme ten vrchní úkol, kde si máme popovídat s Kenly. Ale ještě než se vrhneme za Kenly, tak se podíváme tady do pošty. Máme tady od Reta nějaký recepty, takže ty si vezmeme, ty se nám budou určitě hodit. Tady máme nějaký kecečky, tady máme nějaký svitek. Tak. Tady si ještě můžeme všimnout, že jsme dostali nějaký věcičky z pošty, které jsme si ještě nepostavili, takže tady máme takhle maják. Ten maják já ani nevím, kam dám, asi ho plácnu. Nevím sem. Tak, pak tady máme takhle mísu s ovocem. Tu asi nikam teďko dávat nebudu, protože úplně nemám, kam bych jí dala. Takže tu si ještě nechám u sebe. A piknikovej ten, nevím, tady ho někam flákneme, tak na okrasu. No a ještě by to nemělo být vše, jelikož jste naprosto úžasný a používali jste při registraci kód, za což vám strašně moc děkuju. A my se teď podíváme, co vlastně, když pozvete 5 hráčů do hry, co dostanete. Když se přihlásíte vlastně na ten váš účet na webu, tak tady v té záložce Refer Friend najdete, co vlastně za každého kamaráda dostanete. Když pozvete jednoho kamaráda přes ten váš kód, tady když si skopírujete, tak dostanete takhle čapku, potom tady dostanete plyšovou čapu,
A tady máte potom triko, fontánku a glider. No a my si to teďkon teda vyzvedneme. A teď si nejsem jistá, jestli se převlíkneme. Já si vždycky převlíkám ve skříni a skříně já ještě nemám. Takže si nejsem jistá. Nicméně tady máme tu fontánku, která je úplně úžasná. Já už ji mám na tom prvním účtě položenou. Dám si ji asi... Čekat, jak já si ji dám? Takhle si ji dám. Dám si ji takhle. Pojďte se na to. Úplně úžasný. A pak tady máme ještě plišáčky. Tak nějak to tady takhle hezky dáme. Ať nás takhle vítají. No a ty další věci já si nejsem jistá, jestli si dají změnit. Protože já se měním vždycky ve skříni a teď si nejsem úplně jistá, jestli to jde i jinak. No a než nám vyroste mrkev a cibule, tak my si skočíme za Kenley. A teď nevím, tady je Kenley. Jak ještě nemám se všema pokecáno, tady si se všema pokecáme zase klasicky. To asi skipnu. Ať nemusíte po každý, co si s někým povídám. Tady máme nějaký rozhovor. A taky ty klasické vykecávání, co je také to daily, tak já budu vystříhávat, protože to je fakt jenom čistě o tom, aby se vám nahnala reputace. Takže teď prostě už, když to znáte, když to víte, tak to budu vystřihávat. No. A tady ještě někdo bývá? Jo, tady je Kenya tam. Já tady s těma lidma pokecám. No, tu máme nějaký rozhovor zase s Ginou. Tak, tu je Kenley. Kenley, stůj. Tak, pokecáme si s Kenleym. No a teď si máme pokecat s Tish, ale já mám takový pocit, že Tish, počkej, buď bude tady, anebo už bude chrápat. Jo, je tady, dobrý, dobrý, dobrý. Máme tu Tish. Dala nám nějaký recepty. Jinak tadyhle Tish je ohledně nábytku a pokud budete mít truhly, protože po mapě se dají najít různý truhly, který se vám ukládají do inventáře, tak jí to můžete dát vlastně takhle jako dárek. Jo? Každý den můžete každému dát dáreček, každý chce samozřejmě něco jiného, nemůžete každému dát cokoliv. A tý, když dáte truhlu, tak bude nadšená. Jo? Takže kdybyste nevěděli, co s truhlama, protože každá otevřená truhla se vám dá do inventáře. Tu truhlu můžete zničit, pokud ji nechcete, můžete si ji dát někam na pozemek, pokud se vám líbí, a pokud je nechcete ničit, tak můžete si je schovávat pro právě tu Tish. Ale ono, se to hrozně hromadí, jo. Ono, já jich mám strašně moc a ta Tish si je nebere tak často, nebo respektive mám pocit, že to není každý jakoby herní den, ale každý je reálný den, mám takový pocit, teď bych kecala. A nebere si to tak často, jak by jsem si představovala, jo? Takže proto já nějaký třeba zničila, protože na pozemku se mi třeba nelíbí je mít, takže je prostě některý ničím. No, já jsem tady pokecala, co to šlo, tak jako jsem se seznámila s pár novejma lidma. A tamhle ještě vepředu je Tau, který patří k tomuhle lovci. To je jeho, ježiš, tak ten je hodně napřed. Ten je hodně napřed. Seznámili jsme se. No a teďkon, protože ta zelenina ještě určitě nebude hotová, tak máme tady za úkol lovit. Zase si vezmeme Erkem luk a máme ulovit Čapu a Serenuka. Čapa je tady lensta... Červená příšerka a sakra, myslela jsem. Tak pápat jsem! Dobrý, tady ta červená malá příšerka. A ten druhej. Jo, počkej, my jsme měli to nebo to ulovit. Aha, já myslela, že máme ulovit obojí.
No dobře, to druhý, co jsme měli, ten serenuk, je jelen, který je vlastně tady tím směrem. Když si otevřeme mapu, tak tady všude běhají jeleni. Oni můžou běhat i tady, jo, podle toho, jestli je třeba lidi někde nějak jako zaženou. Ale většinou jich je hodně tam na tom místě, co jsem ukazovala. Tak, pokecáme zase s lovcem. No a vrátíme se asi pomalu domů. Tady ještě bychom si mohli pokecat s rybářem, protože ta mrkev ještě bude prostě trvat. Jo, ono to chvilku trvá. A ten Ancient Battery ještě teďkon v tomto díle nechci dělat, protože já si nejsem jistá, jestli to není ten quest, který je trošku delší. Takže tady tak jako rychle pokecáme, poseznámíme se, naučíme se teďkon ještě aktuálně rybařit. A ano, máme ulovit rybu, takže zase Erkem přehodíme na prut. A buď máte takhle tyhle ty kruhy na vodě, jo, ale můžete rybařit i mimo ty kruhy. Na těch kruzích je nějaký jako lepší, no to jsem se ani netrefila. Na těch kruzích je nějaký lepší, jakože jsou nějaký lepší ulovky. Tak rybaření je taková sranda, musíte vlastně, jakmile, to jsem zapomněla vysvětlit, zapomněla jsem to nějak jako okomentovat a automaticky jsem to nahodila, vytáhla. Prostě levým tlačítkem nahodíte, podržíte, nahodíte. A čekáte, dokud se vám nechytí ryba. Ono to vždycky udělá takovej zvuk, takže podle toho poznáte, že se ryba chytla. Teďkon zatím ještě nic, teďkon. A držíte vlastně levý tlačítko a snažíte se posouvat myš, abyste ty dvě závorky měli, abyste uprostřed těch závorek, hejbete těma závorkama, jo? Abyste uprostřed těch závorek měli tu myšku. Pozor, jsou ryby, které skáčou. Jo, když vám ryba skočí, tak to pusťte to tlačítko, protože jinak vám přetrhne vlasec. Tak, odevzdáme tadyhle Einarovi rybku. Já jsem chytla dvě, tak já mu ještě jednou jednu dám takhle darem. Jo, aha, oni nejdou vidět. Toho si nevšimejte. Tak, takhle dáme darem, ať máme tu reputaci trošku větší. A jdeme pomalu domů. Jinak tady u toho kočičáka, tady takhle ve městě, jak tady takhle svítí ten baťůžek, tak si můžete vzít vlastně minci. Ta vám přijde do pošty, takže tady si ji vyzvednete, potom musíte domů, kde vlastně si tu minci vyzvednete v poště a potom se vrátíte. Sem. Tady ji hodíte zpátky do toho a vypadne vám nějaká věcička, vypadne vám taková kulička, na kterou když kliknete pravým tlačítkem, tak dostanete nějakou věcičku náhodnou z toho. Tak a teďkon se přesuneme tady zase k našemu stolku a máme teda vyrobit skříň. Vždycky, když něco vyrobíte, tak vám dá na výběr, co se chcete naučit dalšího na výrobu. Já si vezmu tohle. Tak, teď postavíme tu skříň, kterou jsme si vyrobili. Já si ji zatím takhle hodím do stanu, ať mi ani neprší. A rovnou se teda podíváme, co jsme dostali. Tak, máme tady tu čapku. Takhle vypadá ta čapka, kterou vlastně dostanete za prvního kamaráda. Takhle ve více barvách. Já si teď čapku brát úplně nebudu. A tady máme ten topík, který jsme dostali za dalšího kamaráda, takhle tady ta modrá, je, o můj bože, bombastická. A potom máme vlastně takhle glider, který ještě nemáme, takže až budeme mít, to potom nás zavede quest k tomu, tak potom si ho ekvipneme a podíváme se na něj přímo za letu, tam bude vidět lépe. Dál máme postavit židli a stůl, takže postavíme takhle stoleček, naučíme se, já nevím, já chci všechno, naučíme se tady křesílko takovýhle nějaký. A co jsem to ještě říkala, židli, že jo? A my nemáme dřevo. Sakryš. Každopádně postavíme si teda zatím takhle ten stoleček, tady si ho takhle plácneme. A jdeme teda na dřevo. No, dřevo máme, takže se vrhneme na tu židli a postavíme si... A postel si uděláme, ale až budeme mít domeček. Teďkon ještě ne. Postavíme si tady tu židličku semka, ať máme splněný quest. Tak,
zkontrolujeme naši úrodu. Bože, toto trvá. Toto trvá. Oh, Kenley. Přišel na návštěvu. Vítám tě. Tak, Kenley by nám měl dát domeček. Tak, ano. Tam máme place a foundation for your house. Takže, když si dáme háčko, tak tady úplně dole je blueprint. No, on byl teda i nahoře, ale jo, máte to takhle rozdělený. Postavíme si toto. A vlastně bude to náš dům. Nemyslete si, že už je takhle postavený, hotový, jo? Nenechte se zmást. Tak, postavili jsme takhle základ. A naším úkolem teďkon bude si ten dům postavit, jo? Když si podíváte na upgrade, tak vidíte, že potřebujete 100 prken a 35 cihel. Tak, teď se nám tu objevila tyš, která nám dodá něco dalšího. Mám pocit, pokud se nepletu. Ano. Tyš nám dala za úkol získat vlastně planky, ty prkínka a ty cihly. Ale to už necháme na další pokračování. Teď už si jenom sklidíme zeleninku, abychom si splnili ten úkol, který jsme ještě nedokončili, který už dokončujeme věčnost. Ten je tady. Já jsem ostatní úkoly odtrekla, ať nás to neruší. A vlastně jakmile si splníme tohle, to odevzdáme, tak video ukončíme a uvidíme se potom u dalšího videa, kde budeme stavět tady ten domeček. Jinak pokud máte nějaký zvíře, no zvířátko úplně ne, jakože nějaký hmyz nebo rybu, takhle jako mám na té dvojce s tou hvězdičkou, tak si ji můžete dát někam takhle, jo? Na vlastně prvním účtě mám nějakýho úhoře, mám tam nějaký rybky, mám tam kobylku, takže když to má takhle hvězdičku, můžete si to zvířátko vystavit. Tak, naše úroda už konečně vyrostla, takže si ji sklidíme. Tady si dáme F-ko, teďko to všecko vytrháme z té země a vlastně máme splněno. Tady ještě si vyzvedneme poštu, přečteme si to tu společně rychle, ať mi to tu nesvítí, protože mi to tu úplně vytáčí. No a jak si můžete všimnout, dostali jsme další dekoraci. Je to takhle bota, jo, tady to takhle hodím, ať tu vidíte. No a my teďkon zajdeme za tím Badru, questík odevzdáme. Jinak ještě taková zmínka, kterou jsem zapomněla, myslím, že celkově zmínit je, že si můžete označovat ty lidičky, jo? Když třeba jdeme teď za Badru, tak kolečkem, když kliknete kolečkem na něj, tak se vám označí a ukáže se vám na mapě celkově třeba i značka, jo? Když kliknu třeba, nevím, sem, tak se vám na mapě ukáže takhle značka, jo? Takže kolečkem, kliknutím kolečka si označujete. Pozor, postavičky neumí plavat, jo? Takže běhejte nebo skakejte jenom pomílčině. Jinak se vám utopí a objeví se vám před tím místem, kde jste se jakože utopili. No, Badru už tamhle na poli čeká, až mu doneseme. Tak, tady si s ním pokecáme a máme odevzdáno. No a to by bylo teda z dnešního videjka všechno. Já se tu takhle s vámi s tímto chlupáčem rozloučím. Doufám, že se vám videjko líbilo. Samozřejmě budu ráda, když mi dáte nějakou zpětnou vazbu, napíšete mi nějaký komentář, jak se vám tato série líbí a my se uvidíme u nějakého dalšího pokračování nebo nějakého třeba jiného videjka. Mějte se krásně, ahoj!